Čau, dneska si opravíme gramofon a koukneme se na to, jaký mám vinily. Já mám gramofon už nějakou dobu, točil se mi video o těch vinilech, ale nějakým způsobem se mi při stěhování malinko rozbil, nebo vypadlo to prostě a musím ho složit zpátky dohromady. Mně napadlo, že bychom si mohli složit můj gramofon. Tohle bude velký fail. Jdu se podívat do skříně na gramec. Tak schválně. Je, tady bude bordel. Oh my god, támhle je gramofon, jdu ho vyndat. No a problém je v tom, že z toho gramce odpadla gumička, takže ji tam budu muset znova nainstalovat a hlavně to musím celý otřít a vyčistit, abych vám to mohl nějakým způsobem normálně ukázat. Já jsem takhle před denním světlem, že to tady vypadá dobře. Takže Audio-Technica gramec, chci si ho dát vedle počítače nějakým způsobem, abych si to mohl napojit na repráky a poslouchat to, když budu potřebovat. Ty docela dobrý mraky jsou venku. Čekaj, já vám to ukážu. Jakože bráško, možná bude trošku pršet. Hele, tak mám to tady. Gramec je tak nějak očištěný všechno, ale co je za problém? Proč vlastně to musím opravit, je kvůli tomuhle. Tahle gumička z toho odpadla a je to vlastně tady pod tím diskem a ta gumička se nasazuje tady na ten mechanismus a já ji tam nějak musím nasadit, aby to zase všechno fungovalo. Tohle musím opravit. Dát tam gumičku. Nějakým způsobem. Ještě vůbec nevím, jak to udělám. Snad to půjde. Tak jo, já jsem si myslel, že to bude složitý a ono to je vlastně jenom o tom, že tohle sundám a tu gumu dám kolem tohle. To je všechno, co mám udělat. Jo, jakože takhle, to dáme přes to celý. O, tak, tu gumu máme takhle danou a teď mi to vlastně, čekat, ještě tady, my to dáme vlastně sem, potom, a tady na té straně tu gumu chytnem a dáme jí tady na ten motůrek. Takže vlastně ta guma je tady a my ji jenom přetáhneme tady na ten motůrek a je to vlastně ve výsledku opravený. Takže schválně to zkusím, vemu tu gumu a dám ji tady na motůrek, tak. A teď se to točí, i ten motůrek se hýbe, když takhle kouknem. Tak, to normálně funguje. Tak to jsem čekal, že bude třeba složitější. To je vlastně všechno. To je opravený. OK. Teď ale co jediný musím ještě udělat, je vyčistit jehlu, protože ta je úplně zaprasena. Takže to taky ještě musím udělat. No hele, mám takový pocit, že budu muset koupit novou jehlu. Dal jsem si tady albíčko Chaos a když to pustím, mám to napojené ještě tady do té věci, abych to mohl mít do repráku. A když to pustím, tak se stane taková hrozně zajímavá věc. Takže wait, já myslím, že budu muset potřebovat, že potřebuju novou jehlu. Protože mám pocit, že tohle by se dít nemělo. A teď poslouchej. Jo, už se to seklo. Prostě to přeskakuje, jakoby. Když s tím trošku hejbnu. Já mám takový pocit, že potřebuju asi novou jehlu, protože tohle to dělat nemá. Já se v tom teda absolutně nevyznám. Já vůbec nevím, jak to z toho sundat ani. Takže já teď jako googlim, abych našel přímo návod k tomuhle modelu gramofonu, co mám, protože potřebuji ji buď nějakým způsobem vyndat a třeba ji tam zandat znova, nevím, ale chci to zprovoznit. Už jako mi funguje zvuk, doufám, že ten na ty sluchátka to zvládne, ale jakože doufám, že to půjde. Aha, jakoby chápu, proč se ta jehla zničila. Třeba tenhle protektor, už vůbec nevím, kde je. A podle mě jsem ho ani jednou nepoužil. A takže jsem našel návod, jak to sundat. OK. Nevypadá to tak složitě, takže jdu zkusit sundat jehlu. Doufám, že to půjde. Tak se mi podařilo sundat a vypadá takhle. Asi nevypadá úplně dobře. Jaký pocit. No a tohle teda bych musel dokoupit nový, podle toho návodu. Nebo možná jenom tu jehlu, nevím. Ale sundal jsem to z toho a kouknu, co s tím můžu udělat teď, ale myslím si, že asi nic. Hele, zkusil jsem ji vyčistit, teď jsem ji tam vrátil na mé štětcem. Tak schválně. Já myslím, že to bude úplně to samé. Tak uvidíme, jestli to pomůže nebo ne. Ale jakože já mám pocit, že teď je chyba v tutom, že ten zvuk je hrozně jako divnej, rozbitej. A mám pocit, že teď dělá chybu ta krabička. Mám taky tušení jenom. No ne. Tak to je třeba nejvíc rozbitý. No nic, já si myslím, že by to chtělo replacenout jehlu. Já to vypnu. Chtělo by to vyměnit jehlu a chtělo by to vyřešit jinak než tohle. Protože ono to má defaultně, ten přehrávač má tyhle kabely.
a já nemám přímo jako redukci z tohohle na jack. Já mám redukci právě tyhle, na konci kabelu je jack, takže jakoby musím pořídit, kam zapojím tohle a povede to do jacku. Takže teď to asi nějak úplně neopravím, ale aspoň ten belt jsem spravil a aspoň ten, tyjo, dobře poškrabaný to je. Ten belt jsem spravil, tu gumu, a teď už jenom vlastně koupit novou jehlu a kabel jenom, abych to dal do repráku. To je všechno vlastně, co musím udělat, abych to fixnul. Takže tak, teď vám ukážu aspoň, jaký mám vinily. Tak jo, hele, mám tady první, kterou jsem už tam ukazoval, tu jsem měl, je to Chaos, 20 let chaosu, kde jsou songy jako je Televize, Policie, Vodopády, Planeta, Opice, takový ty úplně klasiky ze zadu. Tohle všechno tam je. Je to věc, která se, já nevím, jestli se prodávala jenom nějakou chvilku. Zevnitř to vypadá takhle, hledají fotku a teda tu krabičku, co mají, tak je teda docela... To nebude dobrý, no. Kámo, co se děje? Tu krabičku, co mají, tak je teda úplně na nic, protože jakoby stalo se s ní tohle. Takže ten vinyl odjede ze všech stran. Je to stupid, ale budu to muset dát asi jenom do té jedné strany. Jo, oni se rozpadli v oba, lol. No tak to je docela broken, no. Nekvalitní krabička, ale je to chaos, což je prostě top. Dále tady máme limitku Alive Daft Punk, což je z roku 2007 a byla to vlastně nějaká kolektorská edice, takže já jich mám víc. Seznam písniček, zevnitř máme takhle velký art a potom ještě tady, když to otevřu, tak ten art je úplně obrovský. Jo, je to takhle z koncertu. Myslím, že tahle deska je celá z konzíku. Jo, je to live, takže tohle je záznam z koncertu na desce akorát. Dále tady mám ještě to samý Daft Punk Alive, ale z roku 1997 verze. Jo, tohle je taky live, takže tohle je taky normálně z koncertu a tady to neodevřu, tady je to prostě takhle. A ta deska je něčím zajímavá a je průhledná, vypadá takhle. Je to krásný, je to nádherný, hrozně hezká deska. Další desku Daft Punk, to bylo všechno v tom jednom, co jsem koupil, tak je tahle bílá, je to jenom v tomhle obalu a je to pěkně prosím Human After All, Together, One More Time a Music Sounds Better With You. A jsou to jenom, je to prostě nějaký bonus, bonusová LP, je tam pár písniček a z druhé strany vlastně nic není. Tam na té desce je jenom jakoby jejich logo, hudba je jenom tady na té přední. Další věc, co nesmí chybět, tak je samozřejmě Linkin Park, Hybrid Theory, nejlepší album. Když to odevřem, tak to vypadá takhle. Takhle vypadá to albíčko zevnitř a ze zadu máme takovouhle hezkou fotku a seznam písniček. A jinak deska není ničím speciální, je to klasická černá deska, nic special. Ale tohle jsem sehnal za strašně dobrý peníze, takže to bylo super. Další albíčko, které tady máme, tak je Sempiternal od Bring Me The Horizon. Ze zadu máme songy, ze předu cover a když to odevřem, tak máme soupis takovejhle. Jo, tady si je poděkování a tady jsou texty všech písniček tady na té straně, takže to je takhle. A deska zase říkám ničím speciální, klasická černá. A je to jenom jedna deska, je dvoustranná, takže tak. Nejsou tam dvě desky. Další album, které naprosto miluju a na vinylu zní nejlíp, je bráško Woodkid. Woodkid na vinylu je naprosto neskutečný a zevnitř to vypadá takhle. To je všechno. Máme tady logo a máme tady Golden Age. A zezadu je soupis písniček. A deska taky, ničím speciální, černá, jsou to dvě desky. Ale tohle je naprosto perfektní album, který doporučuji všem, naprosto brutální písničky a výborný. Tohle mám velmi rád, je to super. Tak, po Woodkidovi se dostáváme zpátky k Bring Me The Horizon. Máme tady That's The Spirit, je to tady malinko k přečtení. Zezadu názvy písniček a zevnitř máme tenhle ten krásný art s deštníčkem. Opět deska ničím speciální, klasická černá a vevnitř by se měl ještě nacházet, myslím, že papír jeden, anebo možná ne. Jo, nachází se tady takovýhle, takováhle knížka papirus, kde, pěkně prosím, jsou texty písniček. To je všechno. A jsou takhle udělaný na barevných stránkách. Je to docela hezký. Ale opět jedna deska na celý album, jenom dvě strany, pohoda. Tak, další věc, co tady mám, tak je samozřejmě 21 Pilot Vessel. 21 Pilot Vessel ze zadu. Máme krásnou fotku a seznam písniček. A zevnitř je pouze deska, která je taky černá a je tady tenhle ten jeden papír, kde jsou nějaký fotky. Takhle to vypadá. Sorry, nějakým způsobem se kapnulo video. Skončili jsme u Vessel a poslední desky, který tady máme, tak je Bring Me The Horizon 2003 až 2013, teda 2004 až 2013 album. Jsou tam takový ty klasický pecky, jako je Chelsea Smile, Pray For Plagues a tak, takový ty největší bomby. A special je v tom, že ty alba jsou, nebo ty desky jsou červený. Takže krása. Tohle album se vám taky asi neukazoval, mám pocit. To mám taky nově, nebo nově. Už ho mám jako docela dlouho, ale od toho posledního videa nově.
Dále tady máme Blurry Face, což je výborný album, zevnitř máme poděkování, nic víc. Desky jsou klasicky černý, jediný plus, co tady je, tak je, že dostanete takovejhle plastík a obrázek a můžete si na to přiložit a kombinovat různě ty paterny toho. A zezadu je text všech písniček, takže taková klasika, co bývá u všech LPček a mám to docela rád, že ti takhle dá jako všechno. No a mám to zase zkombinovaný a vypadá to jinak. Takže Blurry Face na dvou vinilech. A poslední, co tady mám, tak je Trench. Tu mám taky nově, myslím, to jsem vám taky neukazoval. A tohle je taky pěkný album, který zevnitř má takovýhle artík s textem. Takže zase poděkování, kredits. A zevnitř máme... Takhle vypadá deska, texty písniček, obrázek, texty písniček a vinily jsou zelený. Vypadají takhle krásně, což je velmi nice, velmi, velmi nice. A jinak to je teda všechno. Ta druhá deska má takhle obrázek a takhle, taková spíš jenom textura a deska je opět zelená, takže to je taky stejný. Tak jo, tohle jsou moje všechny vinily, doufám, že mi tam žádný neuniklo, protože se mi nějakým způsobem vyplo natáčení, nevím proč, ale mělo by to být takhle všechno. Nakonec jsme teda gramec úplně neopravili, ale aspoň vím, že je chyba v jehle a buď pořídit prostě novou jehlu, nějakým způsobem to opravit, anebo pořídit nový gramec. Já už ho mám 6 let a chápu teda, že ta jehla se zničila za těch 6 let, protože jsem to nikdy neměnil. Myslím si, že OK. Takže tohle je za mě všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, hoďte tam like, sdílejte tohle video, my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív, včetně té G2, kde si koupíte velmi levnou elektroniku za velmi levný peníze. A tady máte Corsair video, zatím čego.